Nazdar lidi, tady Bazim a přináším vám jenom takový rychlej videotutoriál. Je to především, nebo pouze pro lidi, co mají AMD kartu a používají software AMD Adrenalin. A jedná se o chybu, když chcete nahrávat, udělat rychlej záznam nebo spustit nahrávání v AMD Adrenalinu a napíše vám to, jak vidíte, zakázáno kvůli chráněnému obsahu. Pokud nevíte, čím to je, a prostě se zkoušeli přeinstalovat ovladač nebo restartovat počítač a tak, tak ještě vyzkoušejte, jestli nemáte zapnutý v prohlížeči služby jako Netflix anebo třeba Spotify to dělá a takovýhle tyhle streamovací služby. Takže když se podíváte, já tady skočím, tady mám záložku Netflix a tu uspím jenom, aby byla neaktivní, uspal jsem ji a hned můžeme vidět, že nahoře vlevo už se mi zobrazil možnost nahrávání, kliknu na hotky nahrávání, nahrává se záznam, už to běží, kliknu zase záznam uložen a dokonce funguje i overlay. Takže doufám, že vám tenhle ten rychlej návod k něčemu pomohl, já jsem Bazim a loučím se s váma, čau!